a čarodějnický bál už začal. A zametáme čarodějničky, jako zametáj. A poklidej si jeskyni, čarodějničky, si poklidej jeskyni. Tak a zatancujeme čarodějku na dvorku. Jo? Čarodějka na dvorku cestuje motorku, jenomže nemůže, ve výfuku je kůře. Čáry máry, proč a proč? Pro slepičí kvoky kvoč, jak pak to? Kokodák otvírá hodně zobák, jak to kuř slyšelo. Z výfuku čarodějka na dvorku už startuje motorku, jasná ta už jede, všechny děti zajede. Nasedá už jede, všechny děti zajede. No krásný. A ještě tu bábu, jo? Ještě tu bábu. Pometlem a zametáme. Pometlem si zametá, všude kolem práší. Hlava šátkem zakrytá, malé děti straší. My ji známe. Košťata nahoru. My ji známe. Kroužek uděláme. Zkusíme to, bábu zavoláme. Bábo, kde jsi? Bábo, ukaž se. Počkej, až tě se bere, už si zuby brousí. Kdo pak si ji vybere? Matla, matla, fousy, my ji známe. Kroužek uděláme, me to, bábu zavoláme. Bábo, kde jsi? Bábo, ukaž se. No krásný. Tak. Je tady Bouzel.